Dneska do toho zápasu vstoupili hodně špatně a do vystřídání jsme dostali góla, tak se odvíjel celý zápas. Dneska Kladno bylo lepší, ve všem nás předčilo, vede 2-0 zápasy, ale my teď jdeme domů a musíme tu se ještě zdramatizovat. A tady v těch zápasech vždycky je důležitý docela dát první gól, což se nám podařilo celkem brzy a v té první třetině jsme soupeře moc nepouštěli do šancí. Opět ve chvíli, kdy se dostaneme do nějakého vedení, tak přestaneme hrát poctivě dozadu a byly tam momenty, kdy nás soupeř u nás ve třetině přehrával. S tím budeme muset ještě něco udělat, protože vždycky se zblázníme a jsou tam opravdu momenty, kdy nás Ústí v té naší vlastní třetině přehrává. Dál se nám nelíbí některé vyloučení zbytečné, ale tak to je. Je tam trošku emocí a jak říkal Míra, vedem 2-0, to je super, ale teď musíme hrát dál, protože se musí vyhrát 4. Slovky nám nejdou, to je pravda. No. Čom vidíš problém? Že Kladno je dobře oslabení. A nám se nedaří ty přesilovky. Včera tam měli z těch přesilovek, jsme měli šance, bohužel nedáme góly. Když to má jak dok být mezi kouhama, trefí gól, trefí brankáře, když se to sehraje. To je to hokej, no.